Ahoj děti, strana nadepsaná o prázdný trojuhelník je zakončena čtvrtým cvičením. Zvládli byste samostatně přečíst tady zadání, zkuste to, poslouchám. Mhm, dobře, přečti a piš do sloupce, takže budete opisovat z ty slabiky. Nejdříve máme přečíst, takže pojďme tady odleva číst ten řádek předepsaných slabik. Jdeme na to. Budu ukazovat. Mo, lo, so, mo, lo, so, Mo, výborně. No a co udělám, když chci obsat ty slabiky do sloupce. Takže nejdříve budu opisovat slabiku Mo. Nejdříve napíšu motýla. A k němu těsně kytičku. Napsal jsem slabiku Mo. Dále budu pokračovat ve psaní slabiky. Lo! Takže motýl l mi letí na kytičku dlouhé. O! Výborně, tak tohle byla ukázka, trošku se mi klepala ruka. Vy budete jistější, prosím, opište ten řádek, ale pozor na mezery. Každá slabika má svůj domeček. Přerušte video. Napište a potom si ještě porovnáme řešení. Dejte se do práce. Výborně, děkuji. Takže ještě to slibované řešení. Tak, dávejte pozor. Takže nejdříve mo, nahoře i dole stejné. Lo, dáme si pozor na čárku. So, Výborně, mo, zase si dáme pozor na čárku. Lo, so, opět čárka, mo. Tak, zkontrolovali, porovnali, výborně, gratuluju.